První červnové zprávy jsou tady, jsme rádi, že nás sledujete. Podle Světové zdravotnické organizace zemře ročně až 6 milionů osob v důsledku kouření tabáku. Zneužívání nikotinu přitom není záležitostí jen dospělých, ale také některých dětí a mladistvých. S problémy nezletilých kuřáků se mohou setkat školy, v jejichž prostorách zákon kouření zakazuje. Kuřákem je zhruba každý šestý obyvatel planety. V České republice podle posledních dostupných údajů Českého statistického úřadu vykouří každý člověk téměř 2000 cigaret ročně. Nejvíce kuřáků je mezi mladými muži. Muži kouří častěji než ženy. Mezi denní kuřáky patřilo v roce 2014 28% mužů a 16% žen. Nejvíce mužů, 36%, denně kouří ve věkové kategorii 25 až 34 let. Podíl denních kuřaček v desetiletých věkových kategoriích 35 až 44, 45 až 54 a 55 až 64 let se pohybuje konstantně v rozmezí 21 až 22%. Podle šetření Eurobarometr z roku 2015 kouří mladí Češi více, než jaký je statistický průměr Evropské unie. V té průměrně kouří každý čtvrtý mladý člověk, u nás každý třetí. Cigarety se přitom nevyhýbají ani dětem a mladistvím. Jsou případy, měli jsme na to vlastně stížnosti nebo upozornili nás na to lidi, kteří bydlí v okolí, takže nejčastěji je to před školou nebo v okolí školy, v takových těch zákoutích, v parcích u škol, před započetím školní výuky. Velký vliv na chování dětí mají vrstevníci. Postoje dětí výrazně formuje jejich parta nebo také média a reklama. Klíčovou roli ale zaujímá rodina. Pamatuju si jednoho kluka, který už ve čtvrté třídě snad kouřil, rodiče nebo maminka teda o tom věděla a nic s tím nedělala. Takže já myslím, že to jako primárně závisí na té rodině, protože pokud my tady zjistíme, že dítě kouří, tak my maximálně to ohlásíme doma. Pokud by to bylo teda ve škole, tak za to přijde kázeňský postih, ale když to teda zjistíme, že to dítě kouří mimo školu, tak my to oznámíme rodičům, ať už se s tím musí nějak poprat. No. Důležitou roli hraje prevence, která by měla začínat už v předškolním věku. Podle odborníků se děti s cigaretou poprvé nejčastěji setkají v 7 až 9 letech. Prevence by přitom měla probíhat už 2 roky předtím, protože právě tak dlouho trvá utváření zdravých postojů. Preventivní programy kouření jsou poskytovány v rámci takzvaného preventivního programu školy. Účinné jsou dlouhodobé kontinuální programy, které jsou zaměřené nejen na podávání informací, ale usilují zejména o změnu postojů a změny chování. Klasicky má každý učitel třídní ve své třídě rodinné výchovy nebo sociální výchovy, kdy tam ta prevence jako funguje i v rámci jako tematického plánu. Potom jsou další možnosti jako externí různé besedy. Měli jsme tady dokonce koncert, který byl zaměřený na to, že ti muzikanti představovali hudebníky, kteří nějakým způsobem brali drogy nebo kouřili a snažili se prostřednictvím té hudby jako těm dětem předat, že to není úplně dobrá cesta. V prostorách školy je podle zákona zakázáno kouřit. To platí nejen pro žáky, ale i pro zaměstnance školy. Při porušení těchto pravidel může škola využít kázeňských postihů, kterými jsou napomenutí, důtka nebo snížení známky schování. Problémem ale zůstává kouření dětí mimo prostředí školy. Pokud kouří v místech, kde to není zákonem zakázáno, tak se, dá se říct, z ničeho nedopouští trestní odpovědnost nebo odpovědnost přestupků je na lidech, kterým prodali nebo jinak umožnili požití toho tabakového výrobku. Takže ty je třeba potom následně vyhledat a s těma to řešit. Pro žáky platí pravidla zákazu kouření i pro mimoškolní akce a výlety. I přes zákaz kouření se ale s tímto problémem učitelé setkávají. Oproti minulým letem navíc přibývají elektronické cigarety a vodní dýmka. 10. červen bude letos patřit oslavám města Studénky. Od 14. hodiny pro vás v areálu bývalého koupaliště připraven bohatý program. Během dne vystoupí například kapela Pískomil se vrací, která pobaví především ty menší. Kromě známých umělců se na pódiu objeví také místní taneční skupiny a hudebníci. Připraven je také bohatý doprovodný program plný atrakcí a soutěží. Novinkou letošního roku bude lidský stolní fotbalek a turnaj v tomto sportu. Takže to určitě bude zábavné jak pro ty, co budou hrát, tak i pro diváky. Během dne si návštěvníci můžou užít relax zónu, která byla novinkou v loňském roce. Pro děti bude opět připravena dětská stage a stánek rodinného centra, kde se děti budou moci něco vyrobit nebo si odnést obrázek na památku. Budeme také soutěžit o nejkrásnější obrázek z zážitku z toho dne města, takže toho bude opravdu hodně. Hlavním tahákem letošního programu budou hned dvě kapely. Desmo dorazí ze Slovenska se svou rockovou muzikou a těšit se můžete i na českou populární kapelu Nebe.
Ahoj, tady je Petr Harazin z kapely Nebe. Už 10. června dorazíme k vám s naší kapelou do Studénky na slavnosti města a v 17.30 vám předvedeme naši novou desku, která se jmenuje Souřadnice. Mějte se krásně a už se na vás těšíme. Čus bus! Ve středu 14. června dojde ve Studénce 1 k plánované odstávce elektrické energie. Proud nepůjde od 7:30 ráno do 14:30 odpoledne. Seznam všech ulic, kterých se výpadek týká, společně s mapou najdete na stránkách města. 9. června proběhne celostátní akce Noc kostelů. Od 18 hodin můžete navštívit i modlitebnu církve Československé husitské na ulici 2. května. Městský úřad získal cenu hejtmana kraje za společenskou odpovědnost za rok 2016. Ve své kategorii Studénka získala 2. místo v rámci Moravskoslezského kraje. Na pátek 23. června pro vás SAK Studénka připravil další ročník akce nazvané 112 zasahuje. U zimního stadionu tak opět uvidíte řadu statických i dynamických ukázek záchranných a policejních složek. Začátek je v 9 hodin ráno. Nedělní odpoledne patřilo v Bravanticích Zumbě. Několik dobrovolníků uspořádalo sbírku na podporu léčby Veroniky Fojtíkové. Ta je bývalá profesionální lyžařka, která měla během závodu nehodu, při které si poranila páteř. V kulturním domě v Bravanticích uspořádalo několik přátel další zumba party pro dobrou věc. Tentokrát se jednalo o výběr peněz pro Veroniku Fojtíkovou. Ta si před rokem a půl poranila páteř při lyžařském závodě v Rakousku. Od té doby je upoutána na vozík a ráda by zase chodila. Rodiči se snaží získat peníze na experimentální léčbu kmenovými buňkami. Ta je ale nákladná. My dneska máme charitativní akci pro Veronku Fojtíkovou, která potřebuje pomoc s kmenovýma buňkama na operací, takže jsme tady dohodli, protože máme spoustu známých, kteří super tančí, super se baví a perfektně umí zorganizovat si čas na to, aby mohli pomoct. A tak jsme to dali dohromady a myslím, že to dneska vyjde a budeme to podporovat. Nemůžu říct, jak často, spíše když se najde správná příležitost, že to má fakt smysl a není to jenom jako taková hurá akce, ale když to má smysl, tak do toho jdeme. Akci podpořila i nadace Just.cs. Ta pomáhá lidem v tíživých sociálních nebo životních situacích, ze kterých si sami nemohou pomoci. Veronku znám osobně i celou její rodinu a vím, že jsou super a vím, že to jsou velcí bojovníci a my taky, takže z toho důvodu a přes Just to máme nastaveno proto, protože mají úplně stejný cíl pomáhat. Já jsem tady celkem jako vlastně poprvé tady v té oblasti, že netuším, jak na to budou lidi reagovat. Ale držím palce hlavně Verunce, aby to mělo smysl vůbec, ty penízky pro ní. Aby to bylo dostatek, aby to pomohlo opravdu. Ale vůbec si nedokážu představit, kolik se může vybrat. I díky velkému zájmu účastníků Zumby se podařilo vybrat pro Veroniku zhruba 28 tisíc korun. Tyto peníze budou použity na další operaci kmenovými buňkami. Jeden zákrok Veronika podstoupila před 3 týdny v Izraeli a do půl roku musí na další. Jedna operace stojí asi 600 tisíc korun. V sobotu 20. května proběhl na hřišti za Klečkou amatérský fotbalový turnaj o putovní pohár starosty SDH a pohár starosty města. Jubilejního 30. ročníku se letos zúčastnilo celkem 9 družstev. Akce byla také finančně podpořena městem Studénka. Zápasům, které probíhaly celý den, přihlíželo asi 200 diváků. Třetí příčku nakonec obsadil tým s názvem První FSC Studénka. Pomyslné stříbro získali hráči týmu Derutex a putovní pohár si z turnaje odvezli Koka Juniors. Minulý víkend proběhly další kola fotbalových zápasů. Co se týká výsledků, tak žáci rozdrtili Odry 17-1. Naopak mladší přípravka podlehla Kopřivnici 10-4 a ta starší porazila Kopřivnici 7-4. Vy se díváte na zápas našich dorostenců. Ti přivítali na svém hřišti tým z Polanky nad Odrou. Tabulkově lepší soupeř nedal dorostencům moc šancí a odjížděl ze Studénky s výhrou 9-2. Naopak muži na domácím hřišti porazili Štramberk těsně 2-1. Co se týká házenkářů, tak všechna naše družstva o minulém víkendu získala body do tabulky za výhry. Starší žáci porazili Osek 38-13, muži nad Starou Vsí zvítězili 18-16 a dorostenci přehráli tým Oseku 38-19. Další zpravodajská relace je za námi. Pokud chcete vidět pořady dříve než v televizi, sledujte náš Facebook, kde najdete aktuální informace o dění ve městě nebo také archiv pořadů. Přeji vám hezký zbytek dne.